Tak já jsem právě přiletěla. Moji trolové budou mít radost, protože jsem strašně rozsuchaná, tak protože letím nočním letem. Teď jsem přiletěla na letiště do Londýna a musela jsem udělat tak smutnou věc. Musela jsem pomáhat jedním krajanům, aby vůbec pustili sem. A to byli manželé, kteří jenom letěli navštívit svoji dceru. A ještě druhý den letěli ještě do jiné země, nebudu konkretizovat úplně, ale na výlet. A oni prostě, a nebyl to teda jenom jejich pas, který neprošel takovou tou automatickou kontrolou, neprošel ani můj a zjistili jsme, že vůbec český pasy, prosím vás, dneska nešly. Na Gatwicku nešly český pasy, takový ty automatický, museli jste do, prostě k těm, na policejní, na kontrolu prostě k člověku. A bohužel, no, takže něco se přihodilo, nevím co. Nebo jestli jsme podezřelá země, nebo jestli někoho z Česka hledali, nebo co. Prostě z nějakého důvodu Česko dneska neprocházelo. Neprocházelo kontrolou tady. Něco se přihodilo. Jenom naše pasy teda. No a já jsem teda, tak jsem... A bylo, teda, bylo to tak, že paní s pánem, manželem, prostě normálně dali pasy paní a ona prostě řekla, že chtěla po nich vědět, proč sem jedou, co tady budou dělat. A oni říkali teda, že jedou navštívit dceru. Ono se to celé ještě událo, takže tam nebyl nikdo, oni neuměli anglicky, takže tam volali, jestli někdo jim to může přetlumočit, tak jsem šla tlumočit. A oni prostě paní po nich na pasový kontrole, hraniční kontrole chtěla vědět, proč sem jedou, za jakým účelem, jak dlouho tady budou, jestli mají zpáteční letenku, nebo letenku prostě, kam budou pokračovat. No nakonec teda řekla, že teda jo, že tentokrát jim to teda jakoby nechá projít, ale příště, pokud neumí anglicky a tak, a to ještě chtěla vlastně jejich anglický číslo jejich dcery, což vlastně ty jejich rodiče měli na ní jenom to český číslo, asi komunikou na WhatsAppu a tak. No a prostě to celé vlastně bylo teda, chudáci, už to vypadalo, že je snad nepustí, nakonec je pustila, ale řekla, že příště až poletí, tak mají mít zvací dopis jejich dcery v angličtině, kde bude jméno, kontakt na ní, telefon, aby si to mohli, anglický telefon, aby mohli oni případně zavolat a zeptat se. Takže já vám to říkám proto, abyste to věděli. Nevím, jestli to platí jenom tady na Gatwicku nebo i jinde. Takže věřte, že prostě je možný, že se vám tohle může stát, pokud poletíte. Když jsem se ptala paní, tak říkala, že víza nejsou nutný, že ještě nefungují takovej ten systém těch víz elektronických, jaký chtějí zavést, takže ne. Ale z nějakého důvodu prostě všichni, kdo měli český pasy, tak museli to. Já jsem teda prošla, protože můj pas je napojený teda na settlement status, takže ten už prošel normálně, ale jako jim teda dělala drsnou kontrolu, mi bylo líto. Tak jsem se jim omluvila a řekla jsem, že jsem taky hold horovala pro Brexit a holci to teďko takhle vytol. Ale já jsem pořád pro Brexit, akorát teda mě mrzí, že teda takhle to je. Ale možná, že to nemá nic společně s Brexitem, protože opravdu šli jenom po Češích, takže prosím vás, nevím proč, ale je to tak. Tak vám jenom říkám, abyste věděli, prostě měli echo, že pokud neumíte ještě speciálně anglicky, nebo i pokud umíte a jedete za nějakým příbuzným sem, tak si nechte nechat zvací dopis. Pokud jedete turisticky, tak si pro jistotu vytisnete třeba doklady, i kdybyste byli přes Airbnb nebo jak dlouho, a ukažte a mějte při sobě i rovnou i zpáteční letenku, kdyby náhodou se stalo, jakože fakt nemají, znete, kdy máte. Já vím, že tohle je divný, normální to není a třeba chce to vždycky Amerika nebo tak, že jo, ale a tady to nikdy normální nebylo, já jsem tohohle byla svědkem poprvé, tak vám to hned říkám, takže se na to prosím vás připravte, že tohle může nastat. A tak to je všechno, no. Takže dneska to dopadlo dobře a mě ujel váček díky tomu, takže teď si počkám ještě na další a sdílím. No jo, no, Brexit není zadarmo. Co se dá dělat? Hezký den vám přeji, Janina z Londýna.